jsi připraven. Ano. Pozor! Tady nejsou vidět prče. Hledej ještě. Prázdnou. Vidím nejránu jistoty pouzdro. Čas 42.19. Neříkej, že to jsou báby. Takže. Dobře. Tady máme double alpha. Tak tady máme double PT. Tady je to prázdný. Samý báby. Tady máme double alpha. No já jsem. Tady je double alpha. Tady je double PT.